Hezký den. Já vás moc zdravím, tentokrát z Váňova statku, kde jsme před 2 hodinama dokončili poslední retreat pro páry tohoto roku. A přijedeme sem zase až za pár týdnů na silvestrovský rituál splněných přání. V tomhle videu bych se s váma chtěla podělit o jednu, ani ne tak technik, jako spíš o jeden z principů vědomého milování, což je jedna z věcí, kterou na retreatu pro páry učíme. A kde jsou určité principy, které když dodržujeme, tak máme mnohem hlubší prožitek, nejenom při milování, ale dalo by se říct, že potom i v životě. A tady tou důležitou ingrediencí je dech. A mě se několik žen dneska na konci kurzu ptalo, jak to je s tím dechem, jak máme tím správným způsobem dýchat. A tak se i s vámi chci podělit o dech, který můžete využít například při milování a nejen. A základ toho dechu pro ženy je nejenom pro ženy, je prohloubení dechu, ale co je specifické pro ženy, je určitý záměr. A moje doporučení je, abyste kromě toho, že zhluboka nadechujete a zhluboka vydechujete, zapojili ještě 2 prvky. A sice, když se nadechujete, tak si představujete, že nadechujete až dolů do svojí vagíny. A to vám pomáhá vést vaši pozornost víc do těla a víc dolů, protože my v tom běhu každodenního života máme tendenci často hodně myslet, analyzovat, přemýšlet nad věcmi. A když si představujeme, můžete to vyzkoušet rovnou se mnou, jak se díváte, a představte si, že se nadechujete dolů až do vagíny, jako ženy, jako muži byste si mohli představit, že se nadechujete dolů do penisu. A to vás vede přirozeně dolů v těle a to znamená, že vaše pozornost jde do těla a z hlavy ven. A současně, jako je hluboký nádech, tak je i hluboký výdech. Za mnou tady prochází právě Pedro. Pedro, ty se tady chceš taky ukázat, tak tady. No, tak já bych už chtěl aby si to video poslala těm Váňovým. My jsme tady předtím s Pedrem totiž ještě natočili video, jak Pedro leze na strom a dává budku pro ptáčky na strom, viď? Tak já jim to pošlu za chvilku, Pedro, jo? A takže já jsem říkala, hluboký nádech a ten nádech vedete dolů ve svém těle. Ty myšáku. A potom stejně tak i zhluboka vydechujete. Zhluboka vydechujete. Tak. A další, co je důležité, zejména pro ženy. Zejména pro ženy. Správně. Správně. Že váš záměr je, aby vám ten dech byl příjemný. Aby vám ten dech příjemný. To znamená, že se zaměřujete na to, aby vám bylo hezky při nádechu. Aby vám bylo hezky při nádechu. I při výdechu. Ano, jenom si chci zeptat, za jak dlouho asi můžeme zamknout. Za pár minut. Děkuju. Za pár minut. Pedrouši, ty myšáku. Tak. A mám dneska ozvěnu při natáčení, viď? Mám dneska ozvěnu při natáčení. A zaměřujete se jako ženy na to, aby vám bylo dobře ve vašem těle, abyste se cítili krásně a blaženě. Ve vašem těle, aby vám bylo hezký a blaženě. Tak. A to jsem s váma dneska chtěla sdílet. Jinak na tomhle kurzu pro páry bylo i několik dvojic, kdy ten muž dostal dárek od svojí ženy nebo překvapení. A já jsem měla velkou radost, že jsem na konci semináře mluvila s několika muži. Kteří říkali, že by sem dobrovolně nepřijeli, nebo sami od sebe nepřijeli, že čekali něco trošku jiného. A že je ten seminář moc příjemným způsobem překvapil a že si z něj hodně odnášejí.
A tím se s vámi pro dnešek loučím. Protože tady s tou malou ozvěnou. Nemůžu mluvit tak rychle, jak jsem zvykla. A budu se na vás těšit v nějakém dalším videu. Přeju vám krásnou adventní neděli, anebo krásný jiný den, pokud se na mě díváte už ze záznamu. Mějte se moc hezky. Mějte se moc hezky. Petro, zamávej. Teďko.